taneční parket. A jak jinak než tancem? No a protože doby těch skvostných let, kdy dámy byly krásné od rána do večera bez speciálních přídavků a mužové hrdině odváží taktéž o dobu ještě trošku delší, jsou ty tam. My si připomeneme, kde tato skvostná éra hrdinů, lásky a odvahy začínala. To my jsme byli ještě takhle malinký. A proto vás klidně požádáme, můžete jít blíž, ať dobře vidíte, neboť otevřeme s taneční skupinou, teplickou, juniorskou taneční skupinou Cirque du Soleil, tedy šílenou bandou, právě tu chvíli, kdy jsme byli malí, ale hra a rytmus v těle s námi celou malou. Nože, Sašo, are you ready to dance? Yeah. Dámy a pánové, otevíráme taneční parket. Zpetovaných negrů s kleštěma a letlampou pro pana domácího, aby si tady hoši trochu zablbli. Slyšíš mě, co říkám ty vidláku? Ještě jsem s tebou hochu neskončil. Za prděl poznáš předověk.
Kaplic, kde by obráželi soutěže a různé možnosti prezentovat svůj úmr pouličního, tanečního pěstní pod jménem Saša.